Jazykový problém. Tento nástroj se nazývá domra a tento nástroj se nazývá dombra. Ano, dombra, dombra. A úvod byl taková krátká na ano, ruská, ale více ukrajinský nástroj má takovou krásnou vzadu bouli a může dosahovat velikosti až 1,5 metru, takové známé jsou. A ten druhý nástroj není ukrajinský, ale je to kazašská dombra. Opět je to loutná s vázanými pražci na kolíčky dva. No a muziciruje se, jak tady děvčata nám ukazují, ano, a ty nástroje Kazachstánu takové. Sovětských svazů.